má smysl a má nějaký význam. On se nebál otevřeně komunikovat nemoc, která přišla, což mimochodem zvedlo obrovskou vlnu přízně lidí, kteří mu psali a různě se s ním kontaktovali. Jak na to reagoval? My jsme z toho byli sami nejdřív zaskočeni. Říkali jsme si, no tak to jsou takové intimní chvíle, o tom bychom sami asi neměli ani hovořit. No ale on to bral prostě tak, jako že to je věc, o kterou se rád podělí, a myslím si, že se mu dostalo takové odměny ještě, jakoby, kterou sám nečekal. A to v podobě obrovské spousty lidí, kteří mu vzkazovali svou přízeň, že jsou s ním, že se za něj modlí, nebo třeba to nemuseli být jenom věřící lidé, prostě na něho mysleli, měli ho rádi. A my jsme měli tu možnost s panem kardinálem být i třeba potom v nemocnici v těch posledních dnech a týdnech. A vždycky mu tak zářili oči a já jsem mu říkal, jo, tak tady ten tě pozdravuje. A jo, no tak to je tak, jako věřit mu. Jo, a s některým se třeba ještě chtěl vidět. Bylo to moc osobní a krásné a myslím si, že to proběhlo tak, jak mělo. Jste roky býval šéfredaktorem katolického týdeníku. Kardinál Vlk byl biskupem pro média, byli jste spolu ve velmi blízkém kontaktu. Když byste mohl posoudit, nakolik se proměnila, zda vůbec, jako člověk v plné síle, jako člověk na konci života, co byla ta charakteristika? No, já bych řekl, že pan kardinál byl vlastně pořád stejný. Kdybych zavřel oči v těch posledních týdnech, tak bych možná řekl, že jsme někde v kavárně nebo u něho v kanceláři a povídáme si. Ty naše povídání třeba i o týdenníku, o médiích byly někdy hodně živé, takže jsme spolu třeba nikdy nesouhlasili, tak on taky tak uměl dát najevo. Ale to k tomu patřilo, mě to vyhovovalo víc, než kdyby danou osobou byl člověk bez emocí a takový nějaký s prominutím panák. Tohle to prostě mělo život a myslím, že ten drive, který měl pan kardinál, tak prostě ten i tu naší církev a společnost, myslím, že posunul o kus dál. A řekl bych, že v podstatě zůstal stejným člověkem celý život. Já jsem ho znal 20 let, tak nevím, jak předtím. Znám ten jeho osud třeba z literatury, z knížek, z článků, z jeho vyprávění. A myslím si, že to, že lidé ho měli tak rádi, bylo díky tomu obrovskému srdci, které on měl, a teď to vidíme všude kolem sebe. On se sám považoval za kluka z vesnice, tak se podívejte, co kluk z vesnice teď jako způsobil. No. On se hodně zajímal o dění ve společnosti, rád to také komentoval v posledních době především prostřednictvím svých stránek. Zajímal se o něj i ve chvílích nemoci? Pořád. On v podstatě jakoby vůbec nepočítal s tím, že by měl umřít. On samozřejmě věděl, že ta diagnóza je vážná a že ten jeho čas už se naplňuje, ale vlastně jsme se o nemoci vůbec nebavili. To jako nebylo vlastně zajímavé. On chtěl žít, on chtěl pracovat, on chtěl lidem, kteří byli kolem něj i třeba přes média, vzkazovat něco, co měl na srdci, a taková ta boží blízkost, kterou on zažíval, to si myslím, že chtěl dát lidem najevo, že je důležité, a ať si ji užívají, ať ji hledají. Já rozumím, že je těžké vypíchnout někoho konkrétního, ale přesto z těch posledních dnů v nemocnici, jaká návštěva, či jaký vzkaz ho nejvíc potěšil? No, tak to jste mi teda dala otázku velmi, velmi na tělo. Já musím říct, že se u něho střídalo v začátku docela dost lidí, potom ty návštěvy se musely omezit vlastně jenom na jednu denně, už to prostě bylo složité. Pan generální vikář Zdeněk Wasserbauer, to musím říct, že během toho hovoru, který jsem s ním měl, tak asi třikrát mě prosil, ať mu to zorganizuju, že ho prostě moc chce vidět. Bylo zajímavé, že za ním chodili třeba i politici, třeba i ti, kteří jsou tady dnes. Já asi se necítím být úplně oprávněn o těch jménech říkat, protože v okamžiku, kdy řeknu jméno politika, tak to může vypadat, že se tak jako dělá nějakou reklamu. To proběhlo tak v takové jako intimitě, ale ukazovalo to, že pan kardinál měl ten záběr, ať už prostě k těm obyčejným lidem v uvozovkách, obyčejným až těm vrcholným politikům, a se všemi se potom velice hezky loučil. Vy osobně, kdybyste si měl říct, co jste si odnesl z toho jeho posledního putování po této zemi za nějaký vzkaz nebo příběh do svého osobního soukromého života, co by to bylo? Já si myslím, že právě to, že pan kardinál uměl být stejný, ať už prostě umýval ty výlohy, anebo prostě přijímal ty mezistátní nebo ty zahraniční návštěvy, i potom vlastně na tom lůžku v těch posledních fázích života, pořád to byl stejný člověk, a myslím si, že to je
pro nás jako takové povzbuzení, že ať už jsme kdekoliv, ať už prostě děláme jakoukoliv práci, tak můžeme ten náš život žít smysluplně, včetně toho, že můžeme být třeba upoutáni na lůžkou a jsme schopni ale pořád komunikovat a jsme schopni pořád ten život vlastně žít plnohodnotně, tak jak to dokázal pan kardinál. Hodně se hovoří o jeho posledních slovech, která pronesl. Jaká, řekněme, co si myslíte, že bylo v tomto smyslu jeho odkazem? Tak nejkrásnější král, já si to představuju, že ležím na tom lůžku, jsem takovej ubolený a je to samozřejmě že jako všechno těžký, ale pokud jako člověk tohle to pronese v těch posledních chvílích, tak co to vlastně je, že to je nádherný svědectví o tom, že jsem blízko Bohu, kterého mám celý život v srdci a v tuhle chvíli vlastně už to setkání, které vlastně celým tím životem vlastně k tomu už se směřovalo, tak se má naplnit. Takže pro mě to je něco tak jako nádherného, že jsem vlastně si říkal, no tak takhle bych rád jednou třeba taky ten život dožil. Pane Rando, díky za vaši osobní vzpomínku. Modleme se. Posilnil si nás Bože svátostí, z níž čerpal sílu také náš zemřelý kardinál Miloslav. Doufal v Krista a hlásal jeho radostnou zvěst, kde jak dosáhne věčného společenství s ním a blaženého patření na tvou tvář. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána.